Čau přátelé, tak se zase vidíme u dalšího videa. Tentokrát si něco povíme o zákulisí výstavy v Jičíně, kde jsem byl. Všechno to začalo tak, že jsem si musel nejprve dojet pro auto, který jsem si musel vypůjčit, protože já mám sice 2 auta, ale ani jedno není tak velký, aby pojmulo celý to kolejiště i s těma bednama, i se vším všudy. Takže jsem musel zavolat tátovi svý manželky a domluvit se s ním na půjčení mi auta. No, což teda on mi ho jako půjčil. Horší je to, že jsou přes celou republiku, takže já jsem musel dojet svým autem tam si to vypůjčené auto půjčit, dojet zpátky k sobě domů, tady naložit všechny ty krabice, ty bedny, všechno do toho auta a potom to odvízt do Jičína. Tam to z toho všechno vybalit, pak zase na konci výstavy to všechno zase nandat do toho auta, zase to odvízt k sobě domů, to je taky přes půl republiky mimochodem. No a potom to auto samotný ještě odvízt zpátky. A pak si tam vzít svoje vlastní auto a jet zase zpátky domů. Takže masakr prostě. Nakládka kolejiště u mě doma vypadala tak, že jsem si pozval kámoše, mýho výborného kámoše, který mi s tím díky bohu pomohl. Pomohl mi to všechno odníst do auta a já jsem mu za to nesmírně vděčný, protože bez něho bych to fakt nedokázal. Ty bedny jsou fakt těžký a ještě s tím vším okolo, no masakr, jo. A samozřejmě, když jsem s tím autem potom jel, tak to auto, řekněme, že je poněkud staršího data výroby, tak začalo vynechávat vstřikování. Tak jel jsem do kopce, najednou to přestalo táhnout, vypnul se motor, totál kolaps, prostě hrůza. No, tak naštěstí jsem nastartoval za jízdy, zase to naskočilo, zase to chvíli jelo, takže furt takhle dokola, no prostě šílenost, tyhle. Tak jsem tady, přátelé, na výstavě. Takhle jsem přijel s tím černým, to mám vypůjčený. Tak. Potom, co jsem tam konečně přijel, tak bylo na čase zprovoznit kolejiště. Na neštěstí to bylo tak, že kolejiště jsem sestavil, všechno bylo dobrý, všechno bylo super. Horší bylo to, že půlka kolejiště prostě nefungovala. Tak jsem si říkal, do prčic, to je tak v prdeli, co já s tím budu dělat? No jestli mi nefunguje půlka kolejiště, mimochodem to byla ta půlka kolejiště s tou lanovkou, jo? Tak já budu moct jezdit jenom okolo těch 2 měst, jo, s vláčkama a to bude všechno, protože ta druhá půlka prostě nefunguje, ty kolejnice tam, jo, ty koleje. Nakonec jsem přišel na to, že jedna jediná výhybka prostě mi tam nepřeváděla proud z jedné části na druhý. A byla to hlavně moje blbost, protože já jsem nulák nepropájel na všechny kolejnice, ale jenom na jednom místě. No a to byl ten průser, že jo. No takže nakonec jsem to vyřešil tak, že jsem vzal malinkatý dráteček, šoupnul jsem ho pod výhybku v podstatě a to mi zapříčinilo to, že mi to pomohlo převíst ten proud na tu druhou část kolejiště. Takže hustý, vyřešil jsem to, ale vyřešil jsem to asi v 12:30 v noci prostě, v ten nájezdní den, kdy jsme zprovozňovali kolejiště, takže masakr, jako všichni už šli domů pomalu a já jsem tam ještě se v tom vrtal. Ale dobrý, zvládl jsem to, kolejiště jsem zprovoznil a bylo to prostě super, všechno se podařilo nakonec. Takže to byl 0. den, tudíž den nájezdu. Tradiční, bohužel cílená díra, která teď byla výborná okolnost, o kterých radši nechci mluvit, protože nikomu z nás určitě na to nechce jako ani vzpomínat. Takže po 3 letech jsem rád, že se tady můžeme potkat, samozřejmě i v naší komuně, kde teda můžeme fungovat samozřejmě i díky vašemu podpoře, díky městu, takže to je ta samá část příběhu. Takže díky moc, ještě jednou za podporu. První den, tak naštěstí jsme měli ubytko, takže já jsem byl na tom ubytku. Ubytko bylo skvělý, protože například toaleta na tom ubytku byla řešená tak, že vlastně tam to bylo nedozděný až ke zdi, jo? Ta zeď, co odděluje vlastně toaletu od chodby.
Takže když někdo seděl, a ještě tam bylo okno mezi tím, takže když někdo seděl na záchodě a někdo byl na chodbě, tak viděl toho, kdo tam sere na tom záchodě. Bylo skvělý, prostě v obraze v tom okně. Každopádně nemůžu si stěžovat, protože opravdu to bylo jako příjemné ubytování. Co se týče party prostě těch modelářů, tak to byla skvělá parta, prostě hrozně jsme se pobavili, chodili jsme prostě do hospody a výborný pokec, prostě ze všema. Tak už no vidíš, že to umíš. Ten první den výstavy tak vlastně vznikl jeden menší, větší problém, a to, že jsem půjčil ty svoje krásný dvoupatráčky, že jo, BMTOčkový, jednomu modeláři, řekněme, a jak si je upustil na zem, takže dvoupatráčky už vlastně neexistujou, protože se všechny rozšlehaly prostě na atomy. Takže asi tak, ale možná je budu schopen dát prostě zase zpátky dohromady. Takže tak, možná na to udělám samostatný video. Druhý den výstavy proběhl úplně normálně, prostě. Vždycky to bylo o tom, že ráno v 9 se začalo vystavovat, potom někdy okolo 12 se šlo na oběd. No, to bylo většinou do kantýny, takže tam jsme si napapali. No a potom se šlo zpátky a až vlastně asi do 5 se vystavovalo. Pak byla sklízečka, nebo spíš vypínačka. No a hned se šlo do hospody, takže tak. V hospodě tak jsme měli živou kapelu, takže to tam hrálo krásně. Viz video. No a pak jsme tam potkali týpka, který vypadá jako nejmenovaná celebritka. No a pak, když jsme šli z té hospody zpátky, tak napadl vlastně úplně první sníh v tomhle roce. Takže všichni prostě se začali koulovat, jo, to byla prdel. No a než jsme došli zpátky na ubytko, což bylo vlastně přes půl města, tak jsme byli všichni od sněhu, takže to byla fakt prča. Třetí den byl největší nával, jo, protože to byla sobota, takže prostě největší nával, všichni se tam šli prostě podívat, bylo to super.
Boleslavy. Jo, někdo si pláčí, že chce být v Hradci. Mám nějaký setkání v salonu na co mi tam říkal Jo, pojď na to. Hele, nějaký beatbox na to. Ale když jsi konferenci, já zašel na zámek, tak má zavčeno. Je tady Jarda. Já to neviděla. Jo, dobrý, dobrý. Vidíš to? No, jsem se bála, abys nešel zbytečně. Zámek, co? Jo, za to nejsi to plexiskló. Počkej, hejtni počítač, ať se rozsvítí obrazovka. Dobrý večer. Jo, já potřebuji si být pro tohle. Ale Vedek, kdyby tam přijdeš, že se nevidoval ke mně. Hele, mám tam flašku rumu, koupím ještě flašku za rumu. Přijde Honza taky, to už máme naplánovaný, ale on to Já jsem to tady koupil. já u Honzíka byl, ale já jsem dostal si do káňa. 20 000. Ale ona na jedné straně řekla, ale já si víš, tak jsem tady si vrátová. Když jsou to taky víc, ale to nevadí, já jsem tak zavit, že jenom plaval šak, když šak třeba v kancí, Santa Claus. Je dobrá. Sakra. Hrabe, Ten tvůj je bílý. hrabe. Co je šílený? musíš sledovat, co děláš přával, ale vlaku v prostředku. Musíte říkat. Ale já to točím celou dobu, že jo? Bude to dobrý. A jsem natažený furt. Ty jako No to
4krát, tady jsou 4, 5, 6, 7, 8, 9 výčistů čupí na jeden vlak. Hele, plošňáky venku, no. Ježiš. Se trefil. Stojíš? Jeď, hry to. Pak nastal čtvrtý den. Takže takhle přesné jsou tohle ty malinkaté motorky, co jsou v těch pašinkách. Jsou to vlastně motorky, které se používají v některých typech telefonů ještě do dneška, jakožto vibrační zařízení. Lanovky, kabinky lanovky se za chvíličku minou, což je taky pěkný pohled. To musím, můžeme prostě zase měřat z překladiště kontejnerů. Tady nám k tomu všemu jezdí ještě i autobus, teď budeme mít souběžnou jízdu s autobusem. A tak my si tady žijeme. Tady máme i dokonce kostel s hřbitovem. Zde je hřbitov. Takže všechno zase složit, rozmontovat, dát do krabic. Ty bláho, zase všechno nanosit do toho auta, že jo. Teď rozlučka, poplácání se po zádech se všema. Samozřejmě jsem zapomněl rozloučit se s kamarádem, který mě na tu výstavu pozval, takže to bylo takový trochu fópa, ale dobrý, jako odpustil mi to, tak je to dobrý. Pak jsem přijel domů, zase jsem zavolal tomu svýmu kámošovi skvělýmu, který mi to asi v 10 večer v neděli pomohl všechno vyložit a nanosit zpátky domů a tak no. No a další den, což bylo pondělí, tak jsem měl vrátit auto zase zpátky přes půl republiky, takže opravdu bylo to hrozně náročné, celá ta výstava byla fakt strašně náročná, ale jsem rád, že jsem na ní jel a rozhodně je to úžasný zážitek, mám o čem povídat. Sami to vidíte, jak jsem ukecanej dneska. Takže jo, takže to bylo asi ode mě všechno pro dnešek a zase v nějakém dalším videu. Čau. Ty krávo, vole. Tak, to je jízda.